Čauky, vítám vás u nového videa, ve kterém si ukážeme mé rozložení v bullet journalu na měsíc březen. Pro měsíc březen jsem si jako inspiraci vybrala můj milovaný muzikál The Greatest Showman, který, pokud jste ještě neviděli, rozhodně stojí za zhlédnutím, protože je to příběh na základě reálných událostí, který vypráví o P.T. Barnumovi, jenž v polovině 19. století založil cirkus, do kterého angažoval lidi všech odlišností, barev, nadání, a který se stal velmi populárním, ač se názory na něj velmi lišily. P.T. Barnum je ve filmu stvárněn velmi charismatickým Hugh Jackmanem a pokud by vám tohle nestačilo jako důvod se na film podívat, tak vás pak možná naláká dospělý Zac Efron nebo Zendaya jako jedny z vedlejších postav. Na úvodní stránku jsem teda zvolila jednoduchý motiv opony, která odkrývá nápis The Greatest Březen, odkazující k faktu, že březen je pro mě vždycky tím v uvozovkách největším měsícem, protože v něm mám narozeniny nejenom já, ale taky moje nejlepší kamarádka a také jim pro mě konečně začíná to dlouho očekávané jaro. Nápis je veden ve stejném fontu, který je uveden na oficiálních plakátech k filmu a který mi dal slušně zabrat, protože je velmi detailní a na tak malé ploše nebylo jednoduché těchto detailů dosáhnout. Nakonec jsem otočila postup prací, tedy nesnažila jsem se vykreslit zlatou barvou všechny ty linky, nicméně použila jsem zlatou jako podkres a detaily jsem potom dokreslila přes tu zlatou černým slabým linerem. Jak můžete vidět, stránka se docela dost leskne a ty barvy jsou hodně jednolité, čehož dosáhnout na papíře není úplně tak jednoduché. Zde jsem k tomu použila podkres pastelkou, který ale musí být co nejvíce jednolitý tak, abyste v uvozovkách navoskovali celou plochu. A díky tomu, až na ní budete kreslit vrašpeny na bázi vody, což jsou takové ty běžné vrašpeny, kterými se dělá moderní kaligrafie, tak se vám ty barvy nevpíjí do papíru, ale zůstanou na té povoskované vrstvě. Potom ji můžete štětičkami do uší nebo kapesníky rozetřít a tím vytvoříte jednolitou a krásně světou barvu. Po zeschnutí na ní lze kreslit dále pastelkami či fixami, čímž dosáhnete stínů a objemů, které potřebujete. A černé barvy na pozadí jsem dosáhla úplně stejným způsobem. V dolní části stránky se potom nachází citát nejenom z filmu, ale z úst právě samotného P.T. Barnuma, tedy The noblest art is that of making others happy. V překladu něco ve stylu nejušlechtilejší umění je takové, které dělá radost ostatním. A tento citát je jeden z mála, který mnou rezonuje a myslím, že vystihuje to, co se snažím dělat jak tady na YouTube, tak v mé ostatní tvorbě. Další dvoustránku už v lehké obměně určitě znáte, opět zde mám svůj měsíční přehled, sleep tracker, habit tracker, nicméně pro tento měsíc jsem je trošičku přeskládala. Nalevo vidíte samotný měsíční přehled, který má pro tentokrát dva sloupce napsaní. V čase před koronou bych jeden využila na akce a druhý na povinnosti, ale protože těch akcí teďka moc není, tak jsem se rozhodla tu levou stránku použít na jednu větu pro každý den. Tedy něco, co vystihne náladu toho dne, za co jsem vděčná, nebo jaký vtip se nám doma podařilo vytvořit. Tedy cokoliv, co mi ten den připomene, nebo na co nebudu chtít zapomenout. Pravá stránka pak slouží jako vždy pro akce či události, které je dobré vidět v kontextu celého měsíce. Na vedlejší stránce mám již zmiňovaný sleep tracker a habit tracker, které jsem se rozhodla v tomto měsíci spojit a vyzkoušet, zda mi to spojení bude vyhovovat. Představuju si to tak, že budu normálně dělat linky za čas, kdy spím a ostatní věci jako pitný režim, zahlévání kytek či postování příspěvků budu zaznamenávat do těch prázdných míst. Místa by tam na to mělo být dost a doufám, že mi to takhle bude stačit a nebudu tudíž muset plýtvat dalším místem na habit trackery v budoucnu. Obě stránky jsou nadepsané stejným fontem jako úvodní list a doplněné psacím písmem, které se potom bude objevovat i na dalších stránkách, čímž jsem chtěla vlastně ty stránky tak trochu propojit. Tak a teď jsme u týdenních rozložení. V únorovém videu jsem říkala, že pokud mi bude vyhovovat to 14-denní rozložení, tak ho budu se radostí aplikovat i dále. A přesně to se stalo. Zjistila jsem, že pokud mám celých 14 dní na jedné dvoustránce, tak se mi snáze orientuje v celém měsíci a že i se svými to-do listy se tam nakonec vejdu. Takže jsem toto rozložení nakonec připravila i na březen a zde na této stránce jsem jako hlavní motiv vybrala sál, ve kterém se odehrává velká část filmu a který jsem si lekci upravila tak, aby vyhovoval tím mým požadavkům na rozložení jednotlivých dní a zároveň mi zbyl i prostor na seznam úkolů. Taky jsem se tady rozhodovala, jestli bych neměla spojit víkendy dohromady, čímž bych ušetřila ještě další dvě políčka na úkoly, ale protože v jednom z těch dní mám narozky, tak jsem úplně ho nechtěla spojovat s nějakým dalším. Rozkreslit a narýsovat tuhle stránku trvalo pekelně dlouho a jsem hrozně ráda, že dopadla tak, jak dopadla. Teda čistě, elegantně a především přehledně.
Další dvoustránka je zatím nedodělaná, protože na levou stránku přibude černobílá nebo jenom slabě kolorovaná koláž mých fotek za posledních 25 let, na které ještě pracuji a ještě ji mám hotovou. A taky jsem si pohrávala s myšlenkou sem napsat třeba 25 věcí, za které jsem vděčná, nebo 25 zážitků, na které nikdy nezapomenu, ale z důvodu ucelenosti té dvoustránky jsem se nakonec rozhodla pro tu koláž. Nicméně je možný, že to ještě nakonec změním, takže bych to nebrala úplně na 100%, že to takhle dopadne. Na té pravé stránce mám rozložení na následující týden a uprostřed mám zjednodušený stroj na přání, který se objevuje na začátku filmu a který mi tak jako tematicky sil k té mé narozeninové stránce, protože i ve filmu se objevuje v momentě, kdy má jedna z dcer P.T. Barnuma narozeniny. A tou poslední dvoustránkou, kterou jsem pro měsíc březen vytvořila, je tato. Inspirovaná sakem, které má na sobě Zac Efron v několika scénách. Samozřejmě jsem si ho musela opět trochu poupravit, aby mezi těmi linkami vznikl i prostor pro ty jednotlivé dny. Ale na první dobrou mi to ten styl sak principálů, cirkusů evokuje, takže myslím, že účel to splnilo. Okraj jsem opět dotáhla červenou barvou, což jak mi teď došlo, je pro tento bullet journal dost výjimečná situace. Březen je prvním a dost možná taky posledním měsícem, ve kterém jsem se pustila do barev, protože to březnové téma má hodně dominantní červenou barvu a ta červená ladí s deskami, které mám na svém bullet journalu a které právě jsou vidět na každé dvoustránce. Tudíž já, když použiju jiné barvy, tak mi to trošku vadí, že to nejde většinou dohromady. A zlatě jsem dobarvila knoflíky a linky, to už potom celou stránku doladilo do stejného stylu jako zbytek mého bullet journalu a nakonec mi zde zůstalo i docela dost místa na týdenní úkoly, protože březen končí středou a místo pro čtvrtek, pátek, sobotu a neděli jsem se právě rozhodla využít na místo pro to-do listy. A to je pro březnové rozložení úplně všechno. Duben bych ráda zasvětila dalšímu z mých oblíbených příběhů, a to je Hunger Games, a to jak ta knižní, tak filmová verze. Zde to bude asi trošku jednodušší vymýšlet jednotlivé týdny, protože je ve filmu daleko více typografických prvků než v největším showmanovi, takže já už se toho nemůžu dočkat. Ráda bych připomněla také hashtagy Radši Bullet Journal nebo Radši Bujo, pod kterými, když přidáte příspěvek na Instagramu, tak vás budu moc zahledat. A potom během Bullet Journal pátku vás můžu nasdílet. Bullet Journal pátek je takové inspirativní okénko na mém Instagramu, které probíhá vždy poslední pátek v měsíci. A já během něj nasdílím vaše měsíční rozložení či nějaké Bullet Journalové vychytávky. Děkuju, že jste se podívali na dnešní video a doufám, že vás motivovalo k tomu tvořit, ať už Bullet Journal nebo cokoliv jiného. Pokud se vám video líbilo, budu moc ráda, když dáte odběr, like nebo mi dole zanecháte nějaký komentář. A v neposlední řadě, pokud chcete udělat radost sobě i mě, tak mrkněte ke mně na e-shop. Tak jo, mějte se krásně, buďte zdraví a uvidíme se u dalšího videa. Čau, kipa!